Pravidla téhle hry jsou jednoduchý. Dva tobogány a pouze jeden vede dál. Ten druhý rovná se jistá smrt. Vybírejme teda pečlivě. Dámy a pánové, vítejte v Backrooms, to určitě všichni znáte. No a výběr toho tobogánu není jen tak. Máme tady vždycky otázku, ta třeba tentokrát zní, kde by si raději žil? V jeskyni, anebo v domku na stromě? No a vy si musíte vybrat, jenomže to není jen tak. Každý váš první hlas se počítá. Já bych si asi vybral jako dům na stromě. Kdo by chtěl bydlet v jeskyni? My jsme neandertálci. Samozřejmě skočíme do tobogánu, jenomže pokaždý se ten váš první hlas počítá a vy zároveň hádáte, pro co hlasovali a jaký tobogán si vybrala většina lidí. To znamená, že... Počkej, what? Tady byla šipka a tady nic není. Clickbait. A tady musíme dál, takže počkej, hop, hop. No a máme tady další otázku. Když uklízíte skleničky do linky, jak je tam dáváte? Tak, aby mířili dolů, anebo tak, aby mířili nahoru? Jako takhle je to určitě chytrý, aby se do nich neprášilo. Já je dávám ale takhle a jsem zvědavý, co dělají ostatní lidi, protože... Yes, 150 tisíc lidí je moc jako pečlivých, jo, prosím vás, skleničky se dávají nahoru, nebo já nevím, dávejte jak chcete, ale já tady v Backrooms zvládnu obíčko. Zatím máme docela dobrý tip, ale tady to začíná být horší. Co by bylo lepší, teleportace, anebo stroj času? Tyhle, tak nad tím se musím zamyslet. Stroj času je moc nebezpečný, tam můžete fakt podělat hodně věcí a teleportace by nám všem usnadnila fakt hodně času. Já jdu sem, já beru modrý tobogán. To už ale bylo docela těsný. Tady si samozřejmě se nám bachavče to do nás zabije. A samozřejmě, každý ten váš hlas se taky počítá, takže i vy rozhodujete a tady Android nebo iPhone. Hele, já vám chci ukázat, co se stane, když jako trefíte to špatně. Tak já jdu iPhone, že si myslím, že většina lidí dala Android. Proč všichni dali iPhone? Víte, jak jsou drahý telefony? S Androidem byste ušetřili. Ale co to tamhle vzadu vidím? Tohle je otázka přímo pro mě. Vy z vás, co koukáte na vlogy, moc dobře víte, co bych si vybral. Jasně, že mekáč, ale já jdu do Burgingu. Já už chci vědět, co se stane, když to trefíme špatně. A dobře, tohle zrovna vypadá, že jsme trefili špatně. Jsme ve výtahu. Oh. Ježišmada. Nebojte se, někdo chlapnu, že ne? Pomoc! Dej mě pokoj. Dej mě, au! Já jsem se hrozně bál nějakého jako jumpscaru, ale naštěstí se to nekonalo. Dobře, mám pocit, že ty smrti budou po každý jiný, takže se musíme snažit, aby jsme trefili to správný, ale jasně, že to je mekáč. Jasně, že mekáč je život. Ale jako Burger King není špatný, když jsme točili, ano, jsme točili válku fast foodu, tak to vyhrál Burger King. Takže ty Backrooms jsou takhle jako formovaný, můžete to někdo vysvětlit? Co by bylo horší, celý den mít mokrý kalhoty, anebo celý den mít mokrý svetr? Ježišmarja, v obojí je hrozný. Ve obou vám byla ultimátní zima, když jsou venku takovýhle teploty. Ježíš, tak já nevím, no asi mokrý kalhoty. Jak se říká, nohy musíte mít vždycky v teple. Co? Oh-oh. Počkej, what? Jak mu já chci utíct, já nemůžu ven. Ah! Chcete mi říct, že většina lidí by si vybrala mít, jakože horší je mít mokrý svetr? Ty jsou fakt divný. Ty a taky docela vyrovnaný, ok. Tak ale, iš, ty Backrooms, jste tak nepříjemná ta tapeta, já ji nestáším. Jsem o několik psychopatů si podobnou tapetou teď vytapetoval opakuje, když tohle je teď trendy. Tak, co bys raději měl? Extra prst, anebo extra palec na noze? Jako extra prst, já bych s tím flexil na kámoše. Prostě určitě by se to no jo, určitě by se to hodilo. Víte co, s palcem na noze se blbě flexí, že byste si museli zouvat boty. Jak jste mě zabavili sledovat, co hlasují ty ostatní lidi, ale jožiš, já tak nemám rád Backrooms, tebe tady nemě něco buffat, že ne? Co nemám mít? A tady že? Ježišmarja, dobře. Marvel nebo DC? Jasně, že DC, to je úplně nejlepší. Co? Mi se pleskáte do hlavy? Co? Já jsem zase ve výtahu. Ježišmarja, ne, Emong, ne, ne, nech mě bejt, mamác, ne, co se děláš, au, au. Dobře, já dělám se asi srando. Jasně, že Marvel. Ty, ale jako solidně Marvel rozdrtil, o tom se jako nemusíme bavit. O, tohle je dobrý. Co byste naši slyšeli dřív? Špatnou zprávu? Anebo dobrou zprávu? Špatnou. Rozhodně tu špatnou, či pak ta dobrá vám zvedne náladu. Jinak to nejde. Je, tak jste psychopati, ty co jste hlasovali? Ne, tomu nevěřím. Proč byste nejdřív chtěli slyšet dobrou zprávu? A co je tohle? Pane bože, proč to po mně běží? Nech mě bej, Tomas! Já zdrnu, nech mě. Au, dobře. Nesrnu, to je zase minihra. Já už jsem boomer, já nevím. Chci slyšet dobrou nebo špatnou zprávu první? Tak vy řeknete dobrou, jo? To mě chcete říct tohle, jo? Napište mě do komentářů. Takže jo. Ty lidi jsou fakt divný. Pak jim ta špatná zpráva úplně zkazí náladu. Tyvo, co tady? Šmaria, tohle to je jako olej rozvařený, nebo co to je? Hele, jdem dál. Co by bylo lepší, kdyby pršili Skittles, anebo kdyby pršili Marshmallow? Marshmallow by se
hrozně rozblemcali, jasně, že Skittles. Skittles jsou život a Skittles už jsem dlouho neměl, mě připomíná. A tu, OK, tohle bylo velmi, to jsou ty Američani. To jsou ty psychopati, co si marshmallow ohřívají na táboráku. V každém americkém filmu to muselo být. Jdeme ale dál. Ježišmarja, ne, já chci odpovídat na otázky, já nechci obíčka. Co je lepší k forma komunikace? Zprávy nebo volání? Já 100% radši volám, ale 100% mě to zabije, že jo? What? OK, to bych nečekal. Fakt radši voláte, než píšete zprávy? Fakt divný. Chces tohle, já tam nedoskočím. Proč mi to každá hra dělá, že mi tam dej obíčko, to dělají schválně. Taco Bell nebo Chipotle? Jsem podle mě v Chipotle v životě nebyl, takže jdu do Taco Bellu. Taco Bell jsem měl, docela to šlo. Když ve Vegas jsme byli se Štěpanem a tam nám moc nechutnalo, to je pravda. Ale co? Počkej, tady se píše, že je to exit. Mám tomu věřit, nebude to nějaký clickbait? Ježišmarja. Oni mě kecali, že tady jsou už tři otázky, aha. Nebo jako tři odpovědi, OK. Jaké je nejlepší jídlo? Oběd, snídaně, večeře. Ty brďo. Mám hrozně rád dobrý snídaně. Já to miluju. Víte co, ty kalorie, co sežerete na ty snídaně, pak spálíte přes den. Já mám fakt rád snídaně. Jsem teda zvědavý, co hlasují ostatní. Ne! Proč by si nikdo nevybral snídaně? Congratulations? Ha! To byl clickbait! Ne! Já jsem na to skočil, no to snad ne. Zabije mě, když skočím do bazénu? Ne, dobře, já jsem už jenom zaplavat, nice. Když nevím, jestli bych v backroom splaval v bazénu teda. Dobře, tak co, tak v oběd je nejlepší jídlo? To jsou fakt dlouhý tobogány, ale ty vole, dobře, nic neříkám. Jaký je nejlepší hudební nástroj? Kytara, piano? Hele, já bych celý život se chci naučit na piano, to rozhodně musí být piano. Jestli tam někdo dal kytara. Yes! Až se jednou naučím na piano, tak můj život bude kompletní. Ale to bude tak jako v důchodu. Jaká je nejlepší zmrzlina? A sakra, vanilka, jahoda, čokoláda. Já si myslím, že jahoda. Já bych si dal rozhodně jahodu, já nemusím moc čokoládu, ale bojím se, že... Ne! Určitě ta čokoláda, ne, prosím. Ne, ježiš, zase clown. Ne, a co to držíš? On to zapaluje. Proč bys to dělal? Ne! To je všechno? Ne, to je všechno. On zapal, on už teda teď jde. Au! Dobře, on oslavil to, že mě může zabít, jo. Super. Bomba hra. Ježíš, tak čokoládová, no. A tak moc? V životě jsem si nedal čokoládovou zmrzlinu. Ty vole, kam jsme to došli? Spíš vypadá jak další level ve Squid Game. Nejlepší styl džínů. Rovný, volný, anebo skinny džín. Já nevím, víte co? Asi rovný. Já už prostě nejsem teenager, jo. Už jsem zestárnul, jo, je 30. Boomer joke, už si můžu dovolit, a je to špatně. Já chápu, to bude možná tím, že tohle není hra pro boomery. Vůbec, proč tady programuje tohle? Můžeš mě prosím zabít, já bych chtěl jít rád. Clone destroy. What? Tak dáme skinny džíny, no to teď ty mladý nosí zas. Já můžu už mít tyhle ty boomer jokey, nebo ne? Počkej, co? To je taky špatně? Tak já to beru zpátky. Tuhle tu hru hrajou samý boomři. Já jsem ještě moc mladý na tuhle hru. Takže mi chcete říct, že nejlepší styl džínu tady v té hře hlasovali lidi, že prostě volný džíny? Vážně? Fakt, že jo? Já už se nevyznám. Tak to hrajou vole důchodci, nebo já nevím. Jaká je nejlepší zelenina? Jak to mám vědět? Asi vrkem. Nevěřím, že kdo dal brokolici. Jestli vyhraje brokolici, tak sežeru sluchátka. To si děláš srandu? O ne, ježiši, tak tohle je odporný. Co to je? Ježiš, to je ne, já nenávidím. Ne, pomoct, já se nebudu koukat. Odmítám se tam koukat. Kamo, neříkej mi, že to bude brokolice. Já nebudu žrát, co je sluchátka. Oh, byla to kukuřice. Uf, co je nejhorší věc dělat ve tmě? Hrát creepy hudbu, koukat na televizi, anebo hrát nahoněnou. Rozhodně creepy music, to já věřím, že každý by se podělal. Úplně jasný. Ale jako hrát nahoněnou ve tmě, tak je nebude úplně správný. Bych říkal ten název té hry trošku jinak, že? A další exit, opravdu můžu odejít? Počkej, on mě dal reakční oblek. O ne, tady to bude radioaktivní. Tak by nezami vůbec největší challenge. Hele, a tady už jsou na výběr 4. Jaký jsou nejlepší chipsy? Doritos, ježišmarja, já jsem tak dlouho neměl Doritos, já chci Doritos. To vyhrajou na 1000%? Možná ne? Zvoní telefon, prosím vás, jestli nejsou nejlepší bramburky, Doritos na světě, já chci stejně zemřít. Děkuju. Tak to budou Cheetos, ale dobře, o těch jste úplně celý zapatlaný. Taky ne? Co? Ježišmarja, dorovně jde nakopat držku, ach jo. Tyhle dvoje bramburky ani neznám. Taky ne? What the fuck? Počkej, co? Mě jde zabít můj malej skin. Nech mě bejt, malej hauzy. To počkej, to bude čest. Díky. Jsem slyšel, že to byl nejlepší youtuber, ten týpek, co mě zabil, co? Co je tohle? Tostitos? Jsem v životě neviděl, aniže by někde byli. Nejlepší venkovní zvíře. Slepice. O tu se nemusíte skoro starat, dávám vám vajíčka. A víte, jak jsou vajíčka teď drahý? To je sranda. Byla to kráva. Nejlepší donut. A ultimátě dobře. Jak mám vědět, který to nadhlasovali ostatní? Ne. To bude ten rušovej. Vole, ty Donasaurus Rex. Ani mě nemyslel komsnout. Tam vole, umřel strachy. Ne, tak to bude ten čokoládový, když jsou všichni tak ujetý na tu čokoládu, že? Tak já už nevím.
tady ten, to jsou ty odporní, co prodávají v Lidlu. Hele, další exit. What? Jsme v baloncích? Wow, super. Že by to byl konec? Řekněte mi prosím, že to je konec. Maria, co je tohle? Taká ta prolízka, co mají v Mekáši, že jo? Takových odpovědí. Nejhorší halloweenský candy. Vědět? Určitě tohle. Něco s bodákama, je mi to úplně jasný. Nejlepší herec na to, aby hrál Mária v živém filmu? Johnny Depp. Rozhodně Johnny Depp. Tak to není Johnny Depp. Liam Neeson. OK. Pennywiseovi došly peníze a potřebují práci. Která je pro něj ta nejlepší? Doktor, sandwich maker, právník, youtuber, prodavač esenciálních olejů. Rozhodně youtuber. Tedy, jestli někdo... Yes. Já jsem to je úplně jasný. Exit? Nechoď tam. Já nemám na vybranou. Oh, počkej. Ne. Yes! To je konec. Utekli jsme z backrooms. Yes! Můžu se dát znova, můžu se tady dát bonus. Ale tam už budete muset sami, protože já jsem rád, že jsem přežil. A jsem tady teda uvězněnej. Pomoc!